Zapnem zvuk, halo, jsme tady, ano, už jsme tady. Omlouváme se za menší zpoždění, ale bylo to způsobené tím, že jsme jeli ještě pryč a vrátili jsme se asi před 10 minutama. Zvuk, halo, jsme tady. No, já si nebudu muset, tak no, já si nemám žádné hodinky, ale to nevadí. Tady mám dole, koukám, 6 lidí nasleduje, to je fajné. Tak dneska teda už chystáme se na GTAčko, ano, už tady máme všechno přichystané, už jsme se přichystali. A no, ještě řeknu, že chat číst nebudem, počkat si vypnu ještě Skype, ať nás to neruší. No, to je navíc. Chat číst nebudem. Já jsem řekl číst. Řekl jsi chest. Chest? No, to je... Nejsme v Minecraftu. No to je jedno, no prostě konverzací na Twitchi číst nebudem, jelikož budeme mít zaple GTAčko přes celý monitor a nebudem prostě to číst. Druhý počítač nemáme. Přesně tak. Podrž mikrofon, já začínám. Fajn. Ano, naše skvělé držení mikrofonu. Takže já bych řekl, že můžeme na to. Jdeme na to. Ještě jsem chtěl něco, jednu věc udělat a doufám, že se mi to teď nekousne dobré. Ne. Půjde to upravit takhle, počkej, půjde to... Nepůjde to asi upravit ten nadpis tady, nebo půjde? Já mám pocit, že to jde upravit v tom, ve streamování. To 9 lidí už tady je, skvěle, skvěle, paráda. Ještě nám můžete napsat, jak nás slyšíte, jakože jestli stačí, že budeme mít mikrofon takhle mezi námi, nebo jestli musíme se vždycky k tomu mikrofonu přiblížit. Jo, takhle. To nám můžete napsat a teď jsem, no, tak ještě chviličku, když tak počkáme. Ale já můžu začít se přesunout do... Začít se přesunout do hry, jistě. Přesně tak, a kam první zajdem? Chtěli jsme tu autoškolu a ty mise hasičské, tak první asi uděláme hasičské mise, ne? Ano, s tím souhlasím, takže zapal něco, ať máme ty hasiče, přivoláme. To je docela easy. Víš co, v GTA 4 se to volalo telefonem, tady musíš něco zapálit, no. A já mám taky pocit, že tady někde je hasičárna, ne, poblíž. Ty, já si to teď nespomínám, že tady je hasičárna, já jsem byl z Ventura moc nepobýval. Co dostaneš za taxikářské mise? Speciální taxík? Ne, to bylo v GTA 3. Tady za speciální mise dostaneš maximálně tak prachy. No. To spíš radši budu dát policejní, hasičské a takové, za to se potom dostávají slušný prachy. To jo. Já mám taky pocit, že ta hasičárna je tu někde. No, co si dělá? Hej, já fakt nevím, kde to tady může být. A kašle na to, zapalíme policajské auto. Policajské auto, klidně, jistě. Klidně, zapalíme prostě nějaké auto. No, sanitku nechcem, ale... No, ale víš co, nikdy na to. Však máme minigun, stačí vypalit pár rán, 4-5 a je to. A já vlastně ten jsem si šetřil. Jasné, no to je, minigun je speciální autíčko. Ne, autíčko. S miniganem bych nechtěl jezdit. Tak na miniganu se dá jezdit, tak počkej, jde nadrž tady. Jo, tak trochu uhni, ale to je odchod. Pak ne. Já jsem nechtěl policajty. Tak, a teď doufáme, že přijedu hasiči. Ne. Chvíli to potrvá. To abych zapalil tak 10 aut, než přijedou. To se vždycky dělá fajnově taková pohroma na dálnicích. Zapalíš jedno auto a už to jede. No, nebo stačí jenom zablokovat, no a oheň už vyhlásil a hasiči nikde. Možná bude rychlejší. Kdybych byl v Los Santos, tak... Tam víme, kde je hasič a na tom se kolem ní furt jezdilo. Přesně tak, jako tady jsem kolem ní taky kolikrát jezdil a to. A nebyl s tím problém. Jakože vždycky, když kolem jedu, tak si řeknu, jo, tady to je, ale pak když to chci najít, tak to už je problém. Škoda, že nemám hasičák, že nemám plamenomet. Plamenomet, flamethrower. Jdeme mluvit anglicky. Ne, kde je ta hasič? Opravdu, tady je to. Ještě já si to tak nějak nevzpomínám a podle mapy bych už to vůbec nevěděl. Začíná se ti z toho hulit, takže to rozpal někde na dálnici, tam to nech bouknout a hned přijedou hasiči, protože tam to bude bum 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 bum. No to jo. Tak jo, tak teda zajdeme na dálnici a odpalíme to všechno, počkáme, no ale teď nic nepojede. Jo, tady. Teď krásně, cháp. Proč to nebouchlo? Ale tady jedou nějak pomalu se mi zdá, nebo nezdá. Dobré. Jo, pryč. Drhec, to nebouchne. No, proč po to jedou? Poldové. Co to? Kolo. Nevadí, tak počkej. Tak další. A jede. Dobré, teď jsme... O, sakra. No, dvě.
To se mi nepovedlo. A místo hasičské... A tam je, tamhle, tamhle se spawnul, super. Je hodnej hoch, a dokonce i záchranka, kdybys měl náhodou zájem, když to my nepotřebujeme. A tě dostat... Ne, to stihneš, prasa. Už po mě jdu já, tady. Policajti, tak. A teď, jak se s hasičem zbavit hvězdíček? No asi tím, že najde hvězdičku. Taková ideální možnost. Chceš mít do strany? Jo, hledá hvězdičku. Jo. Nevím, policajt to musí být určitě. Jo, co to také? Také to... No jistě, jistě, jo, proč ne, jako... Ale to, já to mám nějaké... No, dobré, dobré. Mě by zajímalo, proč tak rychle střílej, když jsou. Když střílíš ty, tak to je bum, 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 a tady mě tady bububub. Kdyby měli double pistol. Je to možné. No jo, ale jak chceš za motorky střílet s double pistole? Tak to umí jenom policajti. Bohužel. Nejlepší je, když... Tady je hasičárna! Teď ju najdem, když máme auto. Seriously? Fakt by to chtělo tu hvězdičku. Tak kestan ty tady s tím dělá. No už víme, kde je hasičárna, takže kdybych se náhodou převrátil. Tak... Označí to na mapě, ne? Ne, třeba já už si zapamatuju, kde. Fajne. No, nevím, kde jsou hvězdičky, protože jsem nějaký se San... No, to, jo, oni vždycky tak nějak zmizeli, že? Potom, když se namačkal ten zázračný kód na klávesnici. No, jaký kód? Kde je nějaká, to mě zajímalo. Když tak přijde horším vzhledem do lakomy, no. Co se dá dělat? Mě matou tady ty, že můžeš jít dovnitř. Protože to je žluté stejně jako ty hvězdičky. Co? Už ty vchody do budov. Jo tak. Já mám pocit, že tady někde bude určitě hvězdička napravo. A fakt nevím. Nechci kecat. Nechci kecat, tak nebude. Kdybychom měli jednu hvězdu, tak to není problém, jděte do prdele. Ale ty dvě jsou otravné. No jistě, jistě, jistě. Tak, začínáme hasičské mise velice zajímavým stylem. Ano, úžasně. Jo, jo, nadávej si. Tak ukradnu teda auto. A pustíme se do toho, do, na... Tam do paint shopu. Let's go! Jo, tady je hned rovně. Jo, dobře. On před 10 vteřinama ukradne auto a nadává my car! Jo, jo, to je, by nebyl CJ. Tak. Teďka zázračně policajti zavřou oči. Tak. Dobré číslo, všiml jsi? Co, kde? Na ten paint shop, na místa myší. Phone. Jo tak, 5555555. Zkuste zavolat, tak kouknem se do komentářů. Dejte potíž ty zvuky ve hře, OK. Jo, já vím, že mě... Jo, dobré, takže stlumíme zvuky ve hře, OK. Tak. To možná, no i když to dobrý. Jo, to stačí takhle a když je mě málo poču, to protože nemám u huby mikrofon. Bohužel ho držím já. A ono je těžké to odhadovat, kdy někdo mluví, takže střídáme se, protože bohužel nemáme studiový mikrofon, musíme se střídat, takže já jsem držič. Držák. Stativ. To spíš ten držák, než držič. Teda. Vyzní to docela divně. No asi tak. Takže. No. Počkej, ty máš zase na šipkách. Už jsem chtěl jet. No ves, AD to bohužel nejde. To je pro profiky, víš? Ne, to je pro lamy. Profici jezdí na šipkách. So logic. Já jsem v Mafii jezdil na VSAD pořád a to, ale nějak jsem si zvykl, na GTAčku jsem byl vždycky zvyknutý na šipky. Tak jo, tak... GTAčku a šipky mi nikdy nešlo dohromady. Maximálně, když jsem byl dítě. No. Já jsem si tak na to zvykl, no už, no. Dobrá, tak se teda pustíme si vzdav, jak to tady ve Vlas Venturas bude vypadat. Požárník, neříká se hasič? Tam ne. Na dálnici to bylo. Já vím, ale jak mám přijet tady na tu dálnici, když... No, tady byl takový... Jo, tu je takový skokánek, ale to se převrátím, ne? Zkus to, však tady máme nehasi čárnu. No, ale to bys to nesměl rozflákat. No asi tak, tak. Pojď! Ne, tam tu... Tak to oběď, tam na té druhé straně to je. Vidu. Zapne majaky, ať jsme pravý hasiči, tak. Proč jsem tu nejel hned? Já nevím. Tak, uhasíme oheň. A bude to. Hele, nechceš mi dát myš, že já bych hasil? Dobré, já to zvládnu, proč bych to... Tak víš co, teamwork. To já to... Tři poldové za sebou. Dobré, ale nejdo po mě naštěstí, tak je to caj. Tak musíme jich splnit 12, aby jsme byli nehořlaví. Tak, s tam vyskočí ještě člověk hořící, tak.
uhas se, tak skvěle, skvěle. Trošičku drastický způsob hašení lidí, ne? O tak co mám dělat, jako máme polit kyble? Bylo by to rozhodně pro ně lepší, ale tak víš, to je getáčko. No přesně tak. Tak to zas oběť. Přesně tak. Jo, no, když budu mluvit, tak snad, no, to tak vyjít do toho kopce, tak snad Petr, já mi ten mikrofon dá blíž, ať mě teda jde slyšet, ale trošku možná stlumím bedničky, bo možná, že bys byla ozvěna. Dobré, tak tady je to hořící auto, uhasíme ho, s náma vyskočí 3 lidi. Zatím dva je, teď budou 3. Tak, jeden, druhý, tak. A jedeme dál, máme minutu na skok, to je dobré. Já jsem vlastně, jak jsem měl poslední livestream z GTAčka, tak jsem tam měl kolik, 15 minut nebo kolik? No, 15 minut a pak si to otočil na střechu. Pak jsem to otočil na střechu a naivně jsem si myslel, že 12. hlasiska mi se byla splněna a ona teprve byla. A nebyla splněna, takže. Tak, uhas se, teď z minivanu vylezou 3 lidi, tady ty dva uhasíme. Jedna, druhý a ještě toho jednoho. Co dělá ten, jak se jim říká? Ti, co parkujou auta pro ty, co dělal v minivanu. Jo, ty, co parkujou, no tak nevím, asi jel z práce domů. Oni taky přece někde bydlí a mají svoje rodiny, ne? Tak jakože jo, ale co dělal v minivanu? No jel, co by tam dělal, seděl a jel domů. Bůh ví, co by přitom mohl dělat. Když tam byli 3, i když. Právě, byli tam 3. Tak, tady ty dva uhasíme, skvěle, skvěle. Tak, ještě toho jednoho. Tak, dobrý, ten je tady hnedka na nájezdu, uhněte lidi, jede hasič a nezajímám se o to, jestli přejíždím lidi nebo ne, od toho je tady záchranka. Jako v San Andrásku je jediná záchranka, která zabije 20 lidí, aby zachránila jenom jednoho. To je by prostě nebylo GTAčko, víš co? Přesně tak, jenom kvůli jednoho zachráněného přejedu 20, protože jo, tak to je další level, takže teďka musím 2, tak asi, dobrý. A kam teďka, kde je? On bude na dálnici, bo je kostička, takže on bude tady dole, jo, skvěle, skvěle, je tu na dálnici. Uhněte, já jedu, tak, no, policajky za chvíli zmizí, mám jenom jednu hvězdu, takže to je cajk. Tak, toho uhasíme. Ale mohli by dělat potíže. Jací uniformáci, víš co? Jeli z práce, z letiště dobře. Jo, to je jasný, ale víš co, obyčejně takhle nepotkáš, kdyby to byly normální, jakože třeba... On jde po mě. No, kryj se, aby tě nezatkl. Tady to není jak na mobilní verzi, že ti zůstanou všechny zbraně, teda aspoň myslím. Jo, to tak je na mobilní verzi, ježiš, tady jsem teďka ztratil tolik času, už je uhašený, teď, skvěle. Tu jsem ztratil hodně času, ale mám 5 minut, 4,5 minuty na skok, no, takže... To je krásný, to krásně stíhneš, prostě no. Pohoda. Kdybys jel 50 dodržová rychlost, tak to taky stíhneš. Jo, jasně, dobrý. Tak jo, tady je zase na... Tady se mi to... Ej, proč já jsem vlastně tu rastu nedělal dřív, bo tady jsou dálnice. Takže... Jo, no, tady nejsou žádný hory, doly, takže tady se to v pohodě hasí. Nejsou tady ani moc budovy, tam byl jenom jeden. No, tam byl mikrofon, dej, tam byl... Ale, můj mikrofon! jo. Tady je obrátní auto na střechu. Fakt? Ne, skončil na střeše. Abych to auto nepřevrátil na střechu moje. To by dopadlo hůř. To jo. Bude se dát tady vjet, nebo tu? Ne, je tady plot jenom, který se dá rozbít. Tak. Třeba rozbije ty dva. Já jsem to nikdy neodhalil, když je jenom ten jeden a vždycky jsem rozbil dva a to mě těžce zpomalilo. Mně se podařilo někdy po haluzi vždycky trefit jenom jeden. Tak, tady jsou zase 3, uhas se. Tak, už máme 7. úroveň, to jsme celkem rychle to jde. Celkem fajnově, no. Tam, uhas, tak. Jak jsem to hrál v prvním live streamu tu, tak mě se to vlastně seklo v polovině. Tak proto mi to přišlo, že jsem to dělal strašně dlouho teďka. Mi to přijde, že to dělám chvíličku. Tak, prostě jdeš narychlo a nezdržuješ se a prostě jedeš. To není on. Jo, já si říkám jako... Tak, uhasíme ho. No tak, teď vylezou 2. 2 ženské. A úplně stejné, dvojčátka. Tak. Jeez. Já ji zachráním a pak ji přejedu. Logic. Tak. Logic everywhere, tak jeď. A jenom hořící hlášena v Blackfield oblasti, jdi to uhasit. OK, šefe. Jdi mohl zjet po cestě. Já vím, ale tu má jezdí skilly. Po horách, víš? Tohle mu říkáš hory? No dobře, tak po kopečkách. Tak to je ten taxík nehoří. Jo. Jo, a proč má rožnuté světla? Ty hořící auto nemývají rožnuté světla, nebo jo? No, já nevím, ale ty bych jako řekl, že ne. No, měl rožnuté světla, proto mě to až a navíc stojí ve směru jízdy, no tak. Takže po něm?
ten jo, nějak dlouho hořel. Ne, už je, po, jako už je po něm. Po něm bude taky, až ho přejedu, jako, ale to je dobré, že oni stojí tak blízko sebe, takže. A dva taxíky, a jestli tam budou ti sami lidi, ne, to bude jenom jeden, ne, dva, tři tam jsou. Tři tam sedí a tři stejní, ne? Ne, taxík, no, dva taxikáři. Mě by zajímalo, proč čekají, než to uhasíš a pak začnou zdrhat. Tomu říkám logika, hoří auto, tak počkáme, než přijdou hasiči. Já jsem ho přejel, oheň byl uhašen. To asi tak budu praktikovat vždycky, že ho přejedu a oheň uhasím tím pádem. Co kdybych to zkusil? Mám pocit, že ty zvolal to, že to... Já jsem ho uhasil a pak jsem ho přejel. To bylo vyloženě mikrovteřina. Dobrá, dobrá tedy. Tak jo, tady přejedeme. Jo, brzdíme. Skvěle. Tady zajedu. A jedem rychle. A to oni jsou zase na dálnici, jeden je tady. Tady jeden na nájezdu, tak ho hned vem, jak to máme. Takže to jsou pěkně blízko sebe, hej. Pohodička, tady je u nemocnice, u letiště. Je to to. No tak, já na něho liju vodu a nic. Tak. Tam nikdo to bylo jenom auto. Easy. Pohodička. Tak, tady stojí Merit. Je to Merit, ne? To je to... Jo, to jsou, to ten Merit, do toho si dával ty drogy, nebo co to bylo. Ne, ty vole. Já jsem si toho cajta nevšiml. Já jsem si toho... Ne. Máš zbraně? Nemám. To si načti, protože tam zněl minigun. No, asi si to načtu, jako. V podstatě jsme tam nic nesplnili takhle, ale... Jo, už jsem si myslel, že se mi to kouslo. Koukneme se do komentářů, co nám píšete. Teďka tam něco píšete o Minecraftu a to mě teďka nezajímá, teďka hrajeme San Andreasko. Takže já jsem svoji šanci měl, tak ti to předám. Prosím, a určitě víš, kde je už hasičárna, už si to pamatuješ? Doufám, že si to pamatuju, vzpomínám, jsem chtěl říct, ale to je jedno, tak. Já jsem zvyklý, že mi funguje kolečko myši. Tak, pojď, flash. Dáme si světlo. Jo, tady ti občas, když... Šipky, nezapomeň na šipky. Tak, pojedu po paměti, protože nechci otvírat mapu, aby se to neseklo náhodou. Vidím, že jsi poučil z mojeho hraní. Správně, poučil. Víš co, sleduju, co mi tam jedeš, přednost zprava, takže... A ještě navíc jsi byl na hlavní, na dvojité hlavně, jako. Jako co jsem mi tam vyjel, parchant jeden, když ty ostatní opouštěli, já jsem rychlej, ty uhni, super, ty jsi žodnej. Doleva potom, oni jsou nalevo. Jo, to už vím, že tam jsou. Oni jsou aj za tou dálnicou druhou, takže tam. Proletíme křovíčkem. Tady doleva, tam. tu doleva, no to je jedno, tak pojedeš další. Tady u toho paint shopu kousek, už jsem myslel, že to nasereš do toho sloupu. To jsem myslel taky. Tak, doleva, doprava. Doprava. Doprava, že jo, taky si myslím. Teď doleva. To už vím. A rovně, myslím. A teď zjistím, že jsme úplně někde v říti. To je taky možnost, ne, tady si pamatuju ten steakhouse. Oni by měli být tu někde. Aha, error. Aha. Tak to vememe tadyma. Nebo že by byli o kousek dál. Tady je možné, že budou. Sorry. Pohoda. Dobře, někoho přejedeš, ho zabiješ, sorry. Potom double sorry. Tak. Doleva, tam byli, tam jsem viděl tu hasičárnu. Jo, už vím, tady. Akorát nevím, jestli tam stojí hasičské auto. Stojí tam. Tak, F-kem nastupuješ, že? F-kem nebo Enterem, záleží, co se ti hodí víc. Tak, chodíme pěkně, tak pojďte, šup, vlez do toho. Tak, dvojkou, touhle dvojkou. Tabulatorem. Tap, no to, stiskni dva. To je, tak, já to teď musím mít takhle úplně. Ne to. No, jistě. Tak si to posun tu klavesnici. No to nepomůže, já musím mít tu ruku nalevo, abych měl pocit, že hraju na VASD. Tak, dobře, tak budem komentovat, co Peťa dělá. Tady ten se musí soustředit teďka na to, aby uhasil všechny auta. Jo. určitě vidíte jeho velice soustředěný výraz. No, takže doufám, že teďka už to zvládnem, jako, jak jsem si liboval, že úplně v klídečku to zvládám rychle, no bum, a já si nevšimnu, že mám hvězdičku a že mě policajti zatknou, jako úžasné, všimnu si toho, až když otevře dveře. Tak, dobré, policajt asi neuhasil, ten až zhoří, svíňa jedna, která nás zatkla, překazila, no, jako, musíš doprava, paž tady nevyjedeš, nebo vyjedeš? Já to zkusím. Pojď, dáš to, super, sekl se. Pojď, to dáš, pojď, nedáš, zůstali jsme vyset, je to v prdeli. A když, to dobré. Či a když vystoupíš, tak... Jo, to se zruší. Aha, no tak si vem novi tady hned, no.
Dobře, už vím. A proto jsem nechtěl je tam jet poprvé, že bych se tam seknul, no vidíš. Tak dobré, třetí pokus. Do třetice všeho dálničního. Všeho dobrého, a jak tam a jak jsem jel já poprvé. No však jistě, už jsem to otáčel. No doufám, doufáme, že už to dám. Admirál. Jo jo, admirál se hlásí do služby a blablabla, známe to. Dobře, máme první úheň a druhou úroveň a potřebujeme, kdyby to stačilo uhasit 12 ohňů. Ale těch ohňů bude možná tak stovka bych tipl. Ale ne. Tak do stovky, ty jsi tam měl kolik, 60? Jo, já ani nevím. Tak uhas ho, jelej uhas se už teď ještě toho chodce. Už je po něm, skvěle. Tak snad teďka aspoň si takhle vyděláme prachy těmahle misema, takže to bude v cajku a můžeme si pak koupit třeba ty M4 v obchodě. Správně, já se soustředím. Greenwood, naše. Ale s Grow Street auto, to je skvělé, úžasné. Auto. Home, sweet home. Tak, super. Přesně tak. Tak jo, teďka to bude někdy za kasinem. To já jsem to měl samé podání si, ale... Tak nechci si to přenastavit? No, klidu. Já se když se tam nechci to přenastavit a mikrofon má pořád u huby. Já jako začal, úžasný. Já jsem dělal to samý. No. Pak jsem si to uvědomil, až když si začal mluvit, tak jsem ti říkal, já mohl vám dát mikra. No, takže... Vezmu všechny sloupy sebou. Proč ne, pohoda. Tady se... A jsou tam čtyři posli, tři posličci, jako, takže skvěle. No, jo, ty jsi v klidu. Běží do zdi. Si myslí asi, že když poběží do zdi, tak se uhasí. No. Takovou logiku jsem teda ještě neviděl, ale tak why not, v životě se má zkusit všechno. Přesně tak, čím rychleji, jakože někdo si myslí, že čím rychleji poběží, tak tím, že ho to uhasí, jenomže on si neuvědomuje, že čím rychleji běží, tím víc ten oheň dmíchá. Správně. O, já jsem velice chytrý chlapeček, o. Couvání je strašně pomalé. Tak, vezmeme zase všechny sloupky sebou? Ne, no už jsem chtěl říct, že ne. Že ani jeden, ale... Tak jelo tam auto. Tady hoří čtyři ohně. Tak. To je Regina, to poznám tohle auto, to je Regina. Další. Tak. Ti poslíčci, no tak jsme v Las Vegas, takže tady je posličku dost. Tak, dobrá, jdem dál. Další sloupek, fajn. Oblast Las Venturas, takže v celém městě. Víš co, byl nahlášen požár v oblasti Las Venturas, najdi ho. Máš na to 30 vteřin. Trošičku pěkně ze zadu vyskočil. Co tam dělal vzadu, nějaký ilegální přistěhovalec, on ti utek úplně někam tam do řití. I don't care. On se tam zastavil, vidíš to? A utekl dost daleko, tak se zastavil. Tak, sorry. Ještě tady. Dobré, a jej rovně. On bude, jo, je na dálnici, fajnové. Tak. Jududu. Tududu, už si zapnu ten, pokropíme vodu před sebou. Umíjeme silnici aspoň, bez toho tady dlouho nikdo neumýval. Co do mě bouráš? Nemáš zaple majáky, tak co? I don't fucking care. Dělej! Teď ti uteče a už tam zůstal stát a teď ho přejede auto. Škoda, kdyby ho přejelo auto, tak by to bylo, otoč se o 360, o 180, ne 360. Kdyby to hodil 360, tak jedeš tam, kde si jel. Právě, tak. Shiftem. Jo, háčkom. Klasika. To jsou ty taxíky. Ale nevíš, o který úrovně ses dostal? 8 nebo 9, teď nevím, tak nějak. Já už si to totiž nespomínám. Vím, že jsem tam měl 7, jsem měl, to vím, takže 8 nebo 9. Pojď, uhaz ho, ještě tady ten jeden, dělej! Dostříkne ho, to je stříkej, ale nehoří nahodu tady ten? Ten, co stojí, tak hoří. Tady ztrácím čas, ne, tam, s tam jde pára. No, tam to tam nedostřikne. Musíš to přejet. Objeď tady, kdyby jsi to hned objel, tam je. Kdyby jsi to hned objel. Dobré, mám 4 minuty. Tady je další taxík, tak uhasíme mezi tím tady toho. A pak se pustíš do toho druhého. Tak, super. Ajejej, tak ho nesmím, to je katastrofa. No, to je. Katastrofa, já jsem skončil, furt. Boha. Tak. Tak ještě jeden pokus. To, já jdu do toho, musím to dát. Takhle se přijíždí dálnice. No, úžasně. To no, tak teď už to dej. Teď už to musím dát, teď už opravdu kašlu na nějaké tady přijíždění, na snažení se.
Tak, tududum. Chuj, to nebudu dělat. Sám vím, jak je to hnusný. On je napravo, jestli jsi nevšim. Jo, skvělé, skvělé. Říkám, nebudu dělat blbosti, já hned první blbost to udělám. Ale vyšlo ti to, to je důležité. Právě, ono to po většinu času jít nemusí. Tak, s hlasičkou misi snad nikdy nedoděláme. No to je prokleté, zachranářskou misi se mi podařilo, to jsem dělal v offscreenu, ale to se mi podařilo udělat na poprvé a tady hasičskou misi s kým se tu serem jak svý a nechtěl bych vidět policejní. No, policejní to vlastně dopadávají zločinci, oni se musí zabít, mám pocit. No musí se zabít. Naštěstí. No už jsem doufal. Naštěstí to ta ženská přežila hlavního, už je uhašený. Není. Je? Jo. No. Hlavně ju nepřejich zase. Už jsem brzdil. Takže na otázku, ještě je tam, na otázku. Ježíš, proč furt hoří? Bozu ještě neuhasil. To je odpověď. Já vím, na blbou otázku blbá odpověď. No asi tak. Že, proč hoří mě, tak se jí zeptej, proč hoří jako. Ano, zase ilegální přistěhovalec. Jo, konstrukční síť. Tak. Ten už je uhašený. Jo. Já se nikdo na mapu, ještě že ho můžu přejet potom co ho uhlásím. No to by byla katastrofa. To tak už super, já můžeš jet. Tam se jet. Ne že nedá, jakmile držím háčko, tak zase nefungují klávesy. No a proč držíš háčko? No to jsem jakože wow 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 wow. Aha, jasně, všichni chápem co jsi chtěl. Naštěstí je to naprogramované tak, že nejdou přejet, že oni na to auto, že přejede musíš jenom ty a ne okolní doprava. Nebo doleva? Vidíš, že jsi to asi nepochopil? Já se soustředím, víš co? Jo, to vidíme. Vidím ten tvůj soustředěný výraz. Dobré, spíš se tady soustředí, ať nebouráš, radši se soustředí. Jež už zas tam, teď tu jsme před chvíličko byli. Co, nevím, žhavé ze země. A zase ta dodávka. Ale zase jiná barva. S tím, že z tohle je Transfender a to byl nějaký konstrukční site. A řídila to ženská. No, a teď to řídil chlap? Ne, to teď to řídila ženská. Vůbec se nedivím, že to auto hořelo. Doufám, že nás zrovna nesleduje žádná. No tak, ty bys měl vroubek, já ne. No co, myslíš, že to nějak štve? Ne. A ženy za volantem to je ale bagr, au. No, čumíš na bagr a... To stejně buldozer nebo něco takovýho. To je jedno, prostě je to bagr. Prostě bagr. Patří to do rodu bagrů. Bagrovitých. do rodu bagrovitých. Bože. Tak, to je všechno? Není. Ještě tam je jeden. Tak, víš co, modrý blbeček sleduju na mapě. Tak sleduj, když uhasíš odměnu. Když uhasíš... Red County? To je venkov. Proč je to v Red County? Dobré, koukni si na mapu. To je tam, no bo jsi blízko toho, kdybys byl ve středu, tak je to neto. Tak najď to zvládneš, pojedeš tu po dálnici a jo, tam dobré, to zvládneš. Dobré. Tak to je hodně špatné, tak se... A teďka nás to vlastně přesune směrem do Los Santos. Tam. Tak to je hodně špatné. Pojedu tam a tě... To byla hvězdička! Teď ju najdem, když ho nepotřebujem. Tak, teď to vezmeme drifting. Tak, to nebyl sice moc drift, ale to je jedno, s hasičským autem jsem blbě dělají drifty. No ale i když hasičskému autu urvej zadek, tak už je to umění. Přesně tak. Tak, já jsem měl být asi v levém, protože by nemusíš, tak... Jelo by se mi tam líp. No to jo, tak to tady to přeji. Musím si jít tak v reálném provozu. No v reálném provozu bys asi neodíral ty svodidla, i když. I když, jak jako? No, tak někdo, když jedeš třeba s dvojkou v žile, tak jedeš jenom rovně a... Svodidla to za tebe už odřídí, odtočí. Jojo, a teď musím najet na tady to. Vezmeme driftem, tak do protisměru, to není protisměr vlastně. Jo je. Ne, není. Není. Jak to? Vidíš to? Jsou lepší! Policajta, tady houkáš, hasíš a policajty to vůbec nezajímá prostě.
Jako nějak... Jo, akorát musel jsem si dát bacha, abych nikoho nepřijel, protože by s nima byl problém. Oni by si mě samozřejmě všimli a chtěli by hodného hasiče zatknout. Jo, tak je to černý hasič, tak už by ho prostě chtěli zatknout. Ne? Prostě America. Prostě rasista. Horky Brambo v Porsche. Tak, super. Red Country zase, takže je to tady. Ty seš vůl, ty jsi zmačkl tab. Ne, já to... Kašlem na to. On to vzdává. Ano, dobře, tak. Zůstal jsem tu sám, Peťa to vzdál už prostě. No, nevadí, tak zajedem. Ne, prostě ne. To vy... už fakt ne. To je prokletý, já to nemůžu udělat. Kašlem na to. Ježiš, tady ho, zastav. Tak, zastav. Kašlem na to, pojedeme, vystup. Musíme si udělat pauzu. Když to furt opakujeme dokola, tak se to nikdy nedaří. Musíme pauzu a potom to udělat. Takže já si teď zjedu na záchod. Kam běží ten vůl? Proč? Auto. Já že chci nastoupit do toho auta a on jde k autu, které je 10 km od něho. Tak jo. Za chvíli jsem tu. Dobrá tedy. Tak já bych se mohl přemístit do San Fiera, tam se dělá ta autuška, nebo bych ju teoreticky mohl udělat a tady v Las Vegas, jako oni se musí udělat všechny ty autoškoly. No, stavíme se do Las Vegas, do té autoškoly a uděláme ju v Las Vegas, máme to blízko, takže to nebude vůbec žádný problém. A potom se můžeme přesunout do Las Ventura, teda do San Fiera. Tak přesuneme se sem, já za chviličku mrknu na komentáře teda, jak to počít, do čeho jsem to narazil, tam nic nebylo. Mrknem za chviličku do komentáře, jestli jste tam něco nenapsali. A tady to nemůžu střihnout, tu dlouhou trasu, no. Takže já pokecat si s váma nemůžu, bo chat nevidím, tak bych to musel zhodit dolů. To kam mě to vede? Doufám, že mě to vede do Las Vegas, nevede mě to do San Fiera. Jedu podle mapy, takže vůbec netuším kam. Wow, teď nic nevidím, dobré. Tak, Petr Jásek se nám tady vrátil, ale ještě si potřebuje něco zařídit. Nevadí. Tak, dělej. Pojď. Hele, tady jsme u Kataliny. Tady jsme měli přece Katalinu. Jupí, to je skvělé. Tak, tady máme safe house, že bych si to uložil. Ne, nechce se mi. snad se mi to nekousne. Tak, jedeme, aspoň jsme si viděli nějaké prachy, hlavně ne na střechu. A šup do stromu, pojď. Pojď, jo, do stromu. Převrať se zpátky na kola, skvěle. A myslím, mám taky špatný pocit, že mě to do toho San Fiera, že mě to opravdu táhne. Tak. Jedem sem, přeskočíme to tady. Hop. A jsme za chviličku tam. Jsme za chviličku. Zvyšuje se mi řidičské umění. Za chviličku budeme moct to zavodit v těch, jak se tomu nadává. V zavodech ve stadionu v Los Santos, to je myslím ten stadion. A on je aj myslím v San Fieru. Tak, ukradneme tady toto. Pojď sem, ty hajzle. Tak, pojď sem. Dobrá tedy. Petr já se na nás už úplně vysral, jako to je hrozné s ním. Vidíte, to jo, nervy tady. Sedíš tu na zemi. Sedí tu v komoře, nožky má nahoře. Dole. To. Já nezamluvej, to seděl s tu s nohama nahoře, jako tak to nezamluvej. Tak jo. Dobré, tak jedem. Tyjo, já nevím, normálně při takových dlouhých cestách většinou, když natačím normálně jakože na fraps, tak to vždycky stříhám a chvilku si dám pauzu od mluvení, no a tak. A kdyby tu Peťterias měl Nokias, který si nechal ve Zlíně, že? Tak jsme mohli... Oh shit, tak jsme mohli kouknout na komentáře. Ano. Já to schválně zkusím na mobilu. No, na ten tvůj iPhone, ten opravdu skvělý iPhone. Nemám ty mobily rád, nevím proč, je to zbytečné. Zbytečně složitá španělská vesnice. Tak, jedem, tyjo. Já to skočím tady do vody a půjdu přes letiště, proplavím se. I když to nebyl dobrý nápad, pač budem plavat strašně dlouho, ale to nevadí. Když budu mačkat... Tady nejde udělat střih. No, tady nejde udělat střih, ale tak tam za chviličku jsme... Máme tweet zapnutý, půjde to? A jo, půjde to, a komentáře tam jdou vidět? Hlavně tam stůl jenom zvuk, ať to tady nám neřve. Jdu. A vdělej si, že přece máš nějakou výdrž. Pěný, jo, jdu naštět zase komentáře. To říkám, že to je iPhone. A ukradem si loď, na té lodi bychom mohli doplavat tam za chvíličku, takže cajk. Na lodi bychom mohli plavat. No však na lodi plaveš, co děláš? Lítáš? Řídíš loď.
Ale ta loď pluje. Ty na lodi stojíš. Ale ta loď pluje. Loď pluje, ale neplave. To viděl jsi snad, že by loď měla nějaký... No, plave kraula. To jsi ještě neviděl? Viděl jsem jenom padlama, ale... To je špatné, to je hodně špatné. Tak dá se to tu někde obět, kde bychom mohli vylézt v klidu na pevninu? Já totiž takhle nevím, jestli se tu dma dá, bo tady je to asi slepé, že? Vypadá to, ne, dá se tam projet. Já si objedu to celé a nakonec zjistím, že je to tam slepé a nedá se tam někudy projet. Tak si zajedem tady. No tak hlavně se nepřetoč. Dobrá, ale tak tady je lodí, u každého mola je nějaká loď. Co mě tu sere, takže nejde ložit po žebříkách jako. Co jsem to chtěl říct? No vůbec je sice nebylo slyšet, ale říkal, že by že to chtěl teď říct. A tady je přesně to, čeho jsem se obával. Nebude, ale dá se tady takhle vyskočit nahoru. Vystup. Tak vystup, běž. Vyskočíš tu nahoru? Jo, vylezeš skvěle. Vylez, šup, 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 šup a jsme tady skvěle. Parádička. Tak nastoupíme, jdem a začíná mít trochu žízeň. Tady si vemem naše pití, že mi to prosím tě otevřeš, že budeš tak hodný, aspoň něco děláš. Nalij mi to do sklínky, já to nebudu pít z flašky. Nejsem hovado. Já vím, sám tomu nevěřím. Ano, známe. Dobře, jsme v autoškole. Jo, já jsem si myslel, že jsou tam prachy, ale to jsou plechovky v tom autě. Tak, vyjedem sem. A já bych si teoreticky mohl koupit tady ten domeček, uložit si to. To by byly sakra velký prachy. No, to jo, tak velké balíčky peněz. Stojí to 20 tisíc, takže si to koupíme. A koupíme si to proto, abych, když ten mikrofon je pokroucený, to je hrozné. Koupíme si to, abych si to tu mohl uložit a kouknout se na komentáře, a kdyby se mi to chtělo seknout, tak to můžu normálně v klidu načíst. A co tam chceš ukládat? Tak. To ať nemusím pak jet zase přes celé město k autoškole, víš? Jadá. Proto. Ne, to mi nechtěl. Dobrá, tak jo, tak teď budem dělat teda tu autoškolu a vždycky po jedné autoškole, po jednom okolu se budem střídat, co ty na to. Dobré, kýve hlavou, že jo, snad. Já jsem se chtěl podívat na ty komentáře, že? Ano, chci se podívat na komentáře. Tak, podíváme se. Můžu si trochu šoupnout, radši tak to vidět. Tak jo, můžeme si. Jo, nějak to prask, počkej. Jako dostaneš výhodu, když uděláš hasičské mise, dostanu takovou výhodu, že budu nehořlavý. Nějak to praska, no, že by byl blbě zapojený mikrofon, moment, kouknu, musím pohybu, tohle stojí nic, v klidu. Nevím čím to. Smajlici sleduj chat. No tak nemůžu sledovat, bych to furt házel do lišty, kdybych měl furt sledovat chat. A druhý noťaz nebo něco, kdybych to sledoval, nemám. Takže smůla. Musíte se s tím hold smířit. Tak, dobré. Neseklo se to, je to v cajku. Akorát se nehýbe myš. Už se hýbe myš, dobrá. Tak jo, tady je ta naše přítelkyně, ale tu nechcem. Bronze. OK. Jde to přeskočit, je to v cajku. Tak jo, a jdem na to. Zpět do školy. 360, jo, s Infernusem, skvělé. A jeden tohle z toho zvládám úplně v klidu. Na, jedem a 360, teď. Mám bronz? Nebo co mám? Počkej, celkově skoro... To je stříbrno. Akorát, jo, že mám stříbro, takže to je dobré. Dobré, stříbro. Jedeš, jsi na řadě, ty. 180. Start, left, shift. Nezapomeň, že ty na šipky. Jo. Víš, co máš dělat. Jej, skvěle. A zase zaparkuj zpátky. A neporaž hlavně žádný kůžel. Jo. Stříbrná. Paráda. Podrž. Budem se podat třeba. Ano. To je tady tohle, to, že musím udělat... Jo, ano. Počkej, já jsem dal enter. Ty vole. Dobré, v pořádku. Nic se nestalo. Nic, on si to byl jen na kompa, ale nic se nestalo. Ne, nebylo jsem to na kompa, jsou to jenom kabele. Jinak cajk, hlavně, že to není v klávesnici. To je důležité. Tak dobrý, je to v cajku. 360, Nexus 180, tak skvěle. A kam to chcem? Tam, střela doprava. A jedem. Tak. Dobré. Ale jo, bronz, termín. Máme bronz, je to v cajku. Pop control, je to se ty. No, easy, aspoň doufám. Jo, no, i říkal easy, aspoň doufám. Ten kapesník je mokrý. Tak to znedal. Doufám, že jsem nevypojil mikrofon. Ne, nevypojil, je to v cajku.
Tak, utřeme to a je to v cajku, tady moje. Tohle je trošku složitější, než si myslíš. Ty, ale to nechápu. Tady je hřeb pás na celém... Nic. Tady je hřebový pás na celém tom. Ale pichne jenom pravé zadní kolo. No, to je zajímavé. Asi je to tak smrný. Dobře, dobře. Tak, let's go, bitch. Burn and lap. OK. Doleva si to hodíme. A jdem, jedno kolo. OK, z pátého. Skvěle, ano. Oh, ne. Sakra, vyjel jsem trošku. Ale to je jedno. Tady je dobré si vyrovnávat pohled. To jo, ale zdá se mi to, nebo prostě mi ta klavesnice reaguje trošku pozdě. Asi je to trošku zasekané, nevadí. To se čas přičítá, dobré, neodečítá se, je to v cajku. No, kdybys měl na 5 kol 20 vteřin, no i když to by zdál, to je krátký toto. No je to krátký, no, ale tady ty otočky strašně zdržujou. Možná v reálu, to jsem trošku obchcal, dobře, uděláme to kolečko znovu. Trošku. No, tak já se nemůžu smát, já jsem nebylo moc lepší. Asi, poslední kolo, ještě, teď mi to ale úplně uklouzlo. Tak. Ty, ale tohle asi neprojde. To asi neprojde, už jsem toho moc pojebal. No, jasně, 100% poškození. Dobře, nevadí, jedeme znovu. Tak, otočíme to. Dobrá, ještě to bylo v cajku. Teď jsem se trošku kouknul na klavesnici, ať mačkám správné tlačítka. Skvěle, dobře. Jo, zastavil jsem, tak mě to automaticky vykoplo. Nevadí. Tak, jedna otočka, vyrovnáme si pohled. Druhá otočka, vyrovnáme si pohled. Já si možná můžu dát pohled takhle, to by možná bylo lepší. No, to je dobrý nápad. Takhle se mi ten pohled vyrovnal, vlastně neujíždí mi pryč, takže skvěle vidím. Akorát pro vás to nasledování může být trošku divné. Je to divné i pro mě. No, z toho dobře přechází oči. Tak, teď mi uletěla prde, au. Ale víš co, tohle to... Já to už mi neprojde. To by mohlo. To neprojde, srazil jsem víc jak tři kužely, 4, 5. Dobře, jdem znovu. Konečný čas 0, bo jsem to... Počkej, za 40 sekund to musím udělat. To tu bylo napsané, že cílový čas je 40 sekund. Takže abych to zvládl, tak to musím udělat za 40 vteřin. Takže je tam omezený čas. Dobré, jedem. Otočíme to, dobrá. Rychle jedem dál. Autoškola, to se fakt hodí do livestreamu, tohle to vlastně na normální díl není, pač tady se furt opakuje a to, a koho to nebaví, tak to vypne a v klidu a nemusí se dívat, a koho to baví, tak se dívá, že? A aspoň to uděláme. Já už mám pičovině, bo nevím, o čem mám mluvit. Píp! Tak, jo. To se nevypípal. Jej, do... Dobrý, tam... Do píp. Ach jo, bože, kolikrát to ještě budu opakovat? Milionkrát, jasně. Můžu to znovu. Už jak srazím jeden slope. Nejde něco klid. Zkusíme to pravotočivé, třeba to půjde líp na druhou stranu. Třeba mi to půjde líp, srazil jsem kužel, ale to nevadí. Když řeknu kuža, tak si vždycky vzpomenu na tebe. Čím to bude? Vůbec nemám páru. Snad to. Ty, to je třetí, myslím. Čtvrtý. Nevadí. Tak, jeď. Pátý. Takže pět jich nesmím srazit. Nebo mě to zastavilo, nevím. Jo, to spíš zastavilo. Hej, zase, já jsem mačkal čipku a ono to zabralo trochu pozdě. To je, já nevím, že by ta klavesnice, jak jsem to na ní... Nemůže být politá, kdeže? Ach jo, zastavíme, uděláme to znovu. Já vím, je to velice zaživné. Hasičské se nedaří, autoškola se nedaří. No to teprve bude sranda, až pojedeme po dvou kolech. A já teď nevím, jestli si náhodou Bank Cars neodemíka, nebo ten tatuněna neodemíka, když máš všechno. Viděl jsi to, já jsem mačkal, mě to nic nedělalo. To má nějaké spoždění, to je nějak zasekané. A nevím, čím to je. Čím to je, nebudu spívat. Radši nespívej a hlavně nespívej tuhle verzi, kterou si myslím, že jsi asi chtěl zpívat. Změním pohled zpátky. Filmová kamera. Jo, filmovou kamerou, jasně, určitě.
Tak změním si pohled takhle, možná, že tak se mi teď bude dařit líp, tralala. Po mě už z toho teď přecházely oči. A jedem rychle. Doufám, že mi, ne, to no, se mi to nedaří, bo ta klávesnice občas mi nechává. Však jsi to viděl, já jsem tu chtěl zabočit a jel jsem furt rovně. Ano, viděl. No, takže za to nemůže, a za to může moje klávesnice. Já vím, hlavně, že se mám na co vymluvit. A jedem dál, jedem dál. Vůbec jsem se, víš, kolik je hodin, já nemám hodinky na rukou, já jsem si je tak sundal skvěle. Tak jo. Přesný čas? 20.02. Tak jo, tak ještě 15. V kolik jsme začali nějak? Oh. Jak to, že jsem to nedal? Celkový čas 40... Já bych to asi neměl říkat, ale můžu to zkusit? Dobře, zas mi to nereagovalo. Dobře, zkus to. Sice jsem to ještě mohl to. Tak to zpět teda zkusit. Čím se vyrovnává palet? Normálně, když se podíváš dozadu a jakože přímo centrování, tlačítko na centrování, to myslím není pohledu, nebo je? Ne, ale čím se díváš dozadu? Kvečkem a ečkem. Jo, takhle. Mluv něco, ty hraješ. Brm, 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 tak. A dobře, dobře, to je komentování jak svině teda, úžasné. No. Pojď to dáš, 28, 29, 30, pojď 10 vteřin, ještě jedno kolo. Dáš to, pojď, tak rychle, no. Dělej. 4, 3, 2, 1, dál 100. Sice na bronz, ale dál 100. Jej. Tak, počkej. Teď máš být zpravě na řadě ty. Ale co se tu má dělat? Jo. Osmička? To je nějaké divné. Kam to chceš? No. Aha, ty. Aha, ne, já jsem chtěl couvat. Ne, nesmíš couvat, musíš projet normálně plynule. Tak, tady to takhle otoč. A zase na druhou stranu a jeď. Pojď, 3, 2. Došel ti čas. Došel mi čas. Ale samotné mi to nedošlo. No, to ti nedochází sice pár jiných věcí, ale to je jedno. Tak rychle! Zaparkuj bronz. Stříbro. Nevíš, to já jsem, vím, že jsem se na to ptal, ale nevím, jestli jsi odpovídal, jestli jsi, jej. Super, tak to bude taky strana. Jestli, kdy to, jako, kdy se ti odemíká vankars, nebo... Těsně. Víš co, kdy se ti odemíká vankars, nebo ta tunírna, to je, myslím, že to je něco z toho autoškolu společného, ale to... Jo, dobře. Sice bronz, ale jsem tam. Nevím, kdy se bude mikat ani jedna. To je to po dvou kolech. Po těch dvou kolech. Můžeme se pak kouknout na GTA CZ. Tak kolikrát se mi po dvou kolech daří jet? No, to se mi právě stávalo taky vždycky. Víš, pojď. Ne, tak nic, tak to nebralo to otočku. Podle mě najíždíš moc z prudka. Pojď a zastav. Netrefil ses. To bylo tak... Bomba. A brzdí už. Tak nic, no, tak to bylo já brzo. Já to musím dojet až k tomu konci. Jeď. Aha. To zareagovalo pozdě, takže teď můžu opravdu říct, že... Klávesnice... Já to mám novou klávesku, to bude problém v kompu, to musím přeinstalovat, je zasekaný jak svině, ale nestíhám. Tak. Já jsem říkal, že ta jízda po dvou kolech bude velký maraz. Tak. Pojď. Jo! Drsně, taková radost z toho vždycky. Tak víš co, to musíš. Jo, to musím couvat, otočit. A, to je dobrý. Doprava, doleva teda. Tak. Nevadí, tak nic no. Kdyby to aspoň couvalo rychleji. To asi ne. To mě nezajímá. Bat? Je bat. Hej! Dole do a jedem. No, to by mohlo projít. Tak nic. Špatně jsem zastavil asi. Zastavil jsi brzo. Tak otočíme to. No. Jej! Drž. Dobře. PIT manévr. Jo, to jeho musíš zablokovat. Ne, otočit ho musíš. Musíš ho otočit. Otočit. Dělej. Teď. No tak nic. A jeď rychle. Rychle vedle něho a teď. Tak to by mohlo projít. Dobře. Stříbro. Získám nový certifikát.
Jak, jak certifikát, to znamená tohle? No všechno. A vy prostě... Jo, já skáču. Jeee, yeah, tak... tak hodně štěstí. Abys prošel zisky alespoň 70%, ok. To se mi nikdy nepovedlo. Hop! No, až na ten konec to mohlo být dobrý. No, nesmím se přetočit na střechu, no. Tak, jedem. Hop! No, málo, ale... Tak nic, zase 40% jenom úspěšnost. Tak, zkusíme to víc. Hou, to, počkej, jak to? Jak to? Já fakt nevím. Tak, jedem, rychle. Já zkusím si míň, ne? Tak přesně doprostřed, hop, otoč se. Oh, nesnáším. Použij ve vzduchu, použij VS k regulaci. No. Až, počkej. Koda. Počkej, pro náklonu VS regulaci náklonu. Ale když chci prostě... Aha. Vyřešeno. problém solved. Dobrá. Problém. Proberem se. Problém. No. Drsně já. Dobře já. Nula poškození. Dobře, ale já jsem přistál totiž pěkně. Tak to bylo hezký. To bylo skvělý. Ale jízda městem. To bude průser s tímto autem. Proč? To je to... To je šíleně přetáčí. To je Super GT, ne? Ano. Jo, je to Super GT. Ano, je to Super GT. Šíleně se přetáčí. Tramvaj! Tramvaj, kde? Práv! Tramvaj. Já ji neviděl. To je jako, když někdo nevidí tramvaj, tak to je hodně špatné. Teda, pochopím u slepého, to jo. Ale, aby někdo neviděl tramvaj za jízdy... Kor, když je přímo naproti němu. Přesně. To je jedině, když nejede sám, když vedle něho sedí nějaká holka a nedívá se ta holka na cestu. Taky se zvyšuje řidičské umění, pak můžeme zajet i na závody do arény. Jo, ty nenávidím. Já taky ne, protože jsem tam nikdy nebyl. Nesmíš zastavit, tak no dobře, jeď. Je to první pokus, takže... 120 sekund musíš mít minimálně. Jo, 2 minuty jsem viděl. No 120 sekund. 6.12, easy. Ano, 120 sekund jsou 2 minuty, bo 1 minuta je 60 sekund a 2x 60 je 120. Tak, já, počkej, tady. Maturant z matiky. Ano, skvěle. Včera byl Valentín, je dneska, už byl, že včera? Jo. Tady tohle to přitáhla segra z Karolíny z Ostravy, ale nejvíc se mi na tom líbí tady tohle. Tady tohle je opravdu úžasné, jako. Velký, černý, ty jsi přijel policajta. Velký černý balónek jsem chtěl říct, ano. Tak, velký černý policajt, hlavně zastavuj. Dobré. Velký černý policajt. Tempeny. Bože. Ale, ono to žije. Fuj. A pak kdo tu na to nemyslí, že? Sorry. Hold up. Jaká sloup. Sorry, auto hlavně nezastavuj. Tak, já pojedu radši po cestě, protože tady je, myslím, řeka. Jo, jeď radši po cestě. Bum. Ano. Máš 40 vteřin. Já mám dojet. Dohoj. Jo, dobré. K autoškole musíš dojet. Tady nahoru. No, já jsem právě doufal, že tam žádný auto nebude. No, doufal, ale nebylo tam. Dobře, on! Tohle jsem teďka dělal v autoškole! Sorry! Máš ještě 20 vteřin, ale teď nevím, jestli za poškození ti to neodebere. Schone, co? Nic, no. Poškození máš hodně. Počkej, žádal enter. Nevadí. Jeď na druhou stranu zpět bez poškození auta! Čas nuaca. Bez poškození to... auta. Proto je ta autoškola, bo tam musíš jezdit bez poškození. Já si daj ti říct za to, že tam rozmlátíš auto. Dobré, zkýš to do 2 minut, tak v pohodě. Stihl, bez ohledu na to, co se stalo jinde. No to je jedno, ale musíš jít bez poškození auta. Což je kumšt. To je. Ale v některých misích se to vyplatí, pač jako třeba dovez auto bez poškození, bo aby nepoznal, že to ukradl a zase vrátil bacha, bo ti tam zajede, dobré.
Jako třeba u toho, u té mise, jak jsem plnil, jak jsem musel dát ty drogy do toho Merita, u toho jednoho chuja policajského, taky jsem ho zasil nabourat, jinak by to poznal, že mu někdo ukradl auto a dal mu do toho drogy. Tak opatrně. Večkem si když tak můžeš pohledat víc nahoru, jakože jak vidíš před sebe. Tak. Je to úspěch, dojel si sem bez poškození, což předtím si to byl už... To je sakra úspěch. No, předtím jsi byl rozjebaný jak prase. Jak je prase rozjebané? To radši nechtěj vědět. Nebudeš... Viděl? Ano, byl jsem na zabíjačce, takže jsem viděl, jak vypadá rozjebané prase. Ale bylo kýdlu. Mňam, mňam. Tak, takovou odpověď jsem vážně nečekal. Asi se nážral na té zabíjačce tehda. Ale ne, nebudem se tady bavit o to. No, možná v afterparty, ale tak... Už ne, už se dneska jsem... Už je pozdě, máme toho dneska hodně za sebou. Měli jsme velice náročný den. A já jsem dneska malem umřel v autě, ale... Ty jsi už po... Ano, bo... Teď mě mlátí, mlátí mě srdíčko. Srdce je moc citlivé. Ano. Jo, zlato dokonce! Ne, to je bros? To je zlato, kámo. Je to zlato, že? Tak, tak 0% a všechno stovka. Oh, ano. Mise splnila, řidičské umění plus. A teď, budeme, máme tu odemknutý ten bank cars? Tak to jdeme hned zjistit. To se dozvíme. Prakticky hned. Vidím, že už se to tu začíná trošku rozjíždět. Máme, máme telefon, tak to možná bude něco ohledně toho bank cars, ne? Že proč zase mi volá ten hippisák? Jo, už. Jo, že otevřel garáže, je mi to jasný. Takže se mi odemkl ten tuningarský klub. Ne? Mělo by to jít, teda aspoň, doufám. Takže bychom si mohli... LG třeba. LG nebo... Sultana. Sultana nebo Jaystra. Co je? A nebo nemám splnit závody náhodou, nebo tam... Tam u toho, tu jak je ta gara? Říkal, že stav se někde za autošku nebo tak nějak. Tu, tak. A tady jsou závody. Jo. Tu jsou ty závody. Tě bysme se dali závody? Hej, tak kouknem na čas. Ale kouknem nejdřív do komentářů, já si to tady uvěř. Další telefon. Z toho byl by... zmáčko. Čtvrt na devět. Zase Jeffro. Získali jsme se s námi aut na objednávku, jo? Co, že ten... Jo, vozí auta. Tak jo, tak to přeskočíme. A to je tady. CV, tak asi pro něho budeme vozit auta a pak to budeme moci koupit. Jo, tak to jo, tak to bude tím pádem úplně úžasné. A uložíme to s kontrolem. A je to nějaké zpomalené ta klávesnice. Kouknem na komentáře. V rychlosti. Tak. Dobře, žádné nové komentáře, OK, v pohodě. Já bych možná tohle mohl schodit do lišty. A tohle taky, tím pádem možná, že by se to zlepšilo. OK, takže... 24, tak ještě dáme jedno auto, nebo zkusíme ještě toho CV a už to ukončíme a zbytek si již tak udělám potom někdy mimo záběr. Cesar Fiapando, nebo Vialplando, nebo jak se to jmenuje ten kokr Španěl. To je prostě Cesar. Prostě je to Cesar a šuka naši stav. Píp! naši sestru. Ještě není po desáté. Počkej, co to? Můžu si to koupit? Jo, musíš to koupit. Tu máme bankkář! Tudu! Bang. Ding da-da-da. Já jsem počkal, ne? Máme bankkár, to jo, a před chodem nám parkuje nějaký odrbaný křáp. Nevadí, tak ho hned. Ale už si zhodil další kila. No super, budu se muset najít, bo pak začne mi ubývat život. Na dlouho jsem nebyl v posilovně, mohl bys si říct, že nebyl. Nic nedržím. A jelo to samo. Takže to se nějak začít. A to jsem streamoval, a to asi proto, že jsem neměl zaplý internet. Co ty se vozíš po mně? Hajzlo jeden. Dobrá, co, tak co tady? Ano, skvěle. Genius. Pohoda, proč ne? Zeroing in. Doufám, že to není normální mise. Vypadá to tak. Počkej, zkusíme. Jo, to je normální mise, dobře, tak to zrušíme. Myslím, že to je normální mise, ne? Jo. Aha, dobře. A ne, to musíme, to je to kradení aut. To je normálně kradení aut. To je normálně kradení aut a my ho pak vlastně budeme muset odvést do toho. Do Vangu. Do Vangu, přesně tak, takže... rychle, teda, tak zkusíme aspoň tuhle jednu misi. No a když tak si to udělám, buď...
Ježiš, buď to udělám v offscreenu, anebo to udělám potom v nějakém díle, třeba ve 20. díle, nebo takhle, kam teď, jak jsem. Nebo ve 20. díle třeba, jak bude takový kulatý nějaký díl, tak se tam jako oddychovi, a když se mi nebude kousat klávesnice. Tak, a kde je ta? Myslím, že doprava. Jasně, kam jinam, tak au. No, můžeš jít rovně. To je jedno, já chci je tudma, já prostě tudma chci je, tak tudma prostě pojedu. Genius, ale to vypadá špatně. Už je to skoro bílé, ale mám její stopu a už tam jede. Val, jeď. Jo, jedu. Předpokládám, že odbočí doprava. Ne. Předpokládal špatně. Děláme si pěkně ty. Válíme sudy. Tak Ježíš, pojď na ty kola. Tak, a jedem. Už jsme ji skoro měli. Ale tím, že jsem se převrátil na střechu, tak to zase nevyšlo. Rychle jeď. Jeď. Jeď ty sračko pomala. Už kam zase tu jedeš? Ne. Já vím, ale pozdě jsem to vytočil. Tak, rychle. Drifting. Ne, drifting strašně zpomaluje, ale tady tohle to taky, když nebourám. Právě. Jeď. Myslím, že ten drift vyšel líp. Myslím, že se zabočila doprava. Ne. Dělá rovně, ale já to napalím do stromu. Ne, napalím, dobře. Dělá mi rohy, nebo co? Ne. Nebo budu mě zase s kým. Jo, křeček tam. Dobré. Dobré cvičení ten křeček tam robí, dobré. Víš co? Teď to nevidíte, no, ale křeček tam dělá pěkné grimasy. Někdy natočím něco a ukážu vám, jak křeček dělá své úžasné skvělé skilly a bude se to jmenovat Epický křeček, jako jedno moje video z jeden z toho, jak se jmenovalo to GTAčko před San Andreasem, Vice City. Co to bylo? Platíš mi kolu, kamaráde, jo? Nebo pivo spíš? Jak kola to je jako. Nebo jak to bylo v tom, jak jsem poznal vaši matku, jsi zařeknutej a měl promluvit, dokud někdo neřekl tvé jméno. Víš, pamatuji si to, jestli jsi viděl? Ano, viděl jsem. Asi dole. Ne. Vycovej. No tak vycovej. Ano, blikám. Ano, a party hard se světlama. Ano. A tohle jsme projeli zřejmě. Nevadí. Tak kašlu na to už. Seru na to. Nahoru už nevyjedu, to už nestihnu. Seru na to, budu zeď. Jo, přesně tak. Dobrá. No to je jedno. Vychládat. Chladnout snad, ne? To je jedno. No dobrá tedy, tak jo, tak livestream už ukončíme, už toho bylo dneska hodně, už máme hodinu a to je tak akorát na ten livestream. Dneska se nám nějak furt nedaří. Jo no, furt, aspoň tu autoškolu jsme zvládli. Aspoň to. Dneště mi svoj sluchatka, nebudu muset pak čím nahrávat. Dobrá, no. Tak jo, takže zaparkuju to tady u toho domečku, co jsem si koupil, jupi. Tak a my už to teda ukončíme. Vydrž. Tak jo, tak my to teda už ukončíme, opravdu teďka, však jste to sami určitě viděli. Dobrá tedy, no, tak pokud se vám stream líbil, nebo video, když sledujete záznam na YouTube, tak pokud se vám video líbilo, tak budem rád, když nás podpoříte lajkem, odběrem, sdílením, komentářem a vším možným. Mějte se a ten, už se to tady začíná trošku rozjíždět, takže, už se to tu začíná rozjíždět, takže, stůř jak cibliti.
A neřekne svůj epický pozdrav té hajzle, co? Zdarek, parek, jeste parky. Jsou dobré.